vítáme vás u dalšího dílu. Dneska jsem tu dneska piju já, Alfons, a pro dnešek to dneska natáčí DJ. A teď tu máme, jsem se nějak pokusil, pokusím se vypít tady tohle. Takže tu máme čokoládu, pak tu máme naloupanou cibuli a pak tu máme rajskou do hrnečku. A taky kameraman DJ bude taky natáčet. Takže máme tu vodu, čistou vodu, a teď si to zkusíme zalít. To vypadá nadějně. Jo, takže dobrý den, já vás taky chci pozdravit, já jsem DJ. Počkej, teď nevím já. Takže dobrý den, já vás taky chci pozdravit, já jsem DJ, on si zatím najde nějakou lžičku. Takže mám tu čínské pero. Pak bych vám chtěl říct, že jakože Alfons to mluví poprvé, teď on jinak moc nemluví, takže je takový nervózní, proto se jakože nemohl vymáčknout. A jakože on se dneska pokusí vážně vypít tuhletu polívku. Dali jsme do ní čokoládu, si tam naloupal, potom rajskou do hrnečku, on vám klidně ukáže i obal. Ukážu? Tak. Máme? Tady. A podívejte, že je opravdu otevřená. Aha, rajská do hrnečku, jak vidíte. A ještě si tam naloupal cibuli. A tady máme ten papír od té čokolády, kde to je? Tady je to, já vám to ukážu, bylo to z Velikonoc ještě čokoládové vajíčko, tak on si ho tam naloupal. A cibuli. Tady Tady vidíte, jak tady jsme je oloupali. Jo, tady je cibule oloupaná, no on si tam té moc nedal, protože je moc pálivá. No a tak, a teďka se jí pokusí vypít. 3, 2, 1, teď. Je to dobrý? Jo, dá se to. Až do dna, jo? Vidíte, jak ubývá? Vypadá nadějně. Alfonzi, jeď. Už trocha. Ještě zbytky. Ta sračka. No, takže můžeme říct, že to uspělo a nadějně, promiňte, taky jsem se teď zamotal, ale uspělo to nadějně, vypil to skoro celý, akorát takový ty ingredience. Čokoláda tam nezbyla, na spodku je jenom ta rajská nezamíchaná, tak jo, on to ještě se pokusí nasypat do sebe. Tak čokoláda tam trocha zbyla ještě, ale moc ne, podíváme se na jeho tvář. No, trošku dolijeme. Dolije si trošku, ať to je takový, promíchej si to ještě. No, takže tak. Dneska tady Kenny není, Kenny už asi moc s námi natáčet nebude, ale jakože bude, ale moc ne. Spíš teď budeme přizývat nějaký fanoušky, co známe, jakože my ne, jakože fanoušky třeba, který neznáme, ale teď máme už vyhlídlých pár fanoušků, co nás mezi prvníma odběratelama, už jsme si je vyhlídli a dokonce i známe je. No ne, jakože ne, ale už prostě víme, už jsme se s nima seznámili. A Alfonzi, dívejte, kolik tam toho troška jenom zbyla už. Tak, dopiješ to ještě, nebo už nemůžeš? To už dáš, kámo. Alfonzi. A jakože teď tohle video bude uploadle zároveň asi ještě s jedním videem, které uploadujeme právě. Je to hnusný? No tam už jenom ta čokoláda. Tam je čokoláda už jenom. Takže vlastně můžeme říct, že to bylo nadějné. Takže za radostí, jakože můžu říct, že další díl byl úspěšný. Co bys jim na to řekl? No, tak já nevím. Moc jsem si teda nepředstavil, ale kdybyste si to zkusili, to je hrůza. Ty hrudky vypit. No, takže tak, no. A takže určitě vám natočíme ještě další video, možná tak asi do týdne ještě bude další video, něco. Tak teď se s váma loučíme a ahoj. Aha, a já bych vám ještě chtěla říct, že asi dneska ještě já budu natáčet asi díl Minecraftu nějaký, prostě první video z Minecraftu možná. Tohle video, jak jsem říkal, video s jedním ještě videem, který jsme natočili už dávno, jenže nebyl čas, kdy to uploadnout. Takže jsme to uploadli až teď a dneska možná buď vyjdou 3 nebo 2 videa. Uvidíme, jak se nám bude chtít, ale určitě prostě tohle video bude dneska ještě s jednýma zamíchanýma pokusama.
A my bychom s vámi se chtěli rozloučit, takže jak jim řekneš? Ahoj. No ahoj a teďka ještě, kdybyste náhodou chtěli vidět, nemám dneska na sobě tradiční obleček, já mám teďka takové hezké zelené tričko, že jo. A já bych se s vámi chtěla rozloučit a už jsem ostříhaný, takže ahoj lidi, mějte se fajné. A ty jim ještě něco pověz. Ahoj. Čau.